Vítám vás u tohohle zápasu, kde jsme pozdě jsme přišli a stejně už je tady konec, ale ještě dáme jeden, kdo na gol vyhrál, což se zatím děje v prodloužení. Ne, kdo na gol vyhrál. Tak zatím 1-0 ve tenhle tým Česka, potom 1-1, 2-1, 3-1, 4. A teďka už je rozehráno. Rozehrává chybně, bezchybně, teďka šance. Zatím se to nedaří. Šance! Šance! Zatím to je 4-4, ne, jako rozhodující. 4-4 se zatím hraje tenhle zápas. Neskutečné. Šance. Zatím góly nepadají, ale můžou padnout už teď. Málem se to stalo. Kdyby jsem to dal na YouTube, tak fajte jasně mi, protože tyto videa budou dané na YouTube. Každý zápas budu hrát s Janem Slavíkem starším. Kop šance, ale nevezme puk, spíš ho poroda. Ale jako šance, odkopne ho. Podíváme se na skóre 4-4. Československo 4-4. Byl to gól? Nebyl. Gól! A vítězem je tenhle chlap.